Vítám vás u dalšího videa a dneska tady bude se mnou můj kamarád Michael. Ahoj Michael. Jo, čau. A dneska budeme natáčet vlastně video, při kterým poznáte, jaký náboj vás zasáhl a můžete nadávat na GoTube. Takže jdeme na to. Jako první náboj budeme testovat Heat. Super. Takže Heat testujete nějak, nebo jako vy neotestujete, uvidíte nějak takto. Takhle vypadá Heat, nevidíte mi. Pojď sem! Jo, ok. Takže tak to vypadá Heat. Je možné, že tak to vypadá i Heatčko, když neprobije, ale tak nějak to vypadá. Takže jdeme na další náboj. Jednou tě trefím, jako, jo, trefně klidně. Takže jako druhý náboj, tak máme Heatčko. Vlastně goldové Heatčko je úplně stejné jako Heatčko, akorát že dává větší splash. A má trošku větší penetraci, trošku. Takže Heatčko vypadá nějak takto. Ještě doměřím. Tam jsem tě trefil. Uhni si dělem. S dělem, povídám. Vidíte, že to vypadá podobně jako Heat, ale prostě tak jak to vypadá. A jak vidíme tady, tak toto je APčko. To je ten červený náboj. A pro ukázku, moji drahou peněženku, to bude bolet, ale ukážu vám, jak se splashuje. Pro ukázku. Goldové hečko, první. Někam sem. To bylo goldové hečko. Uvidíme, kam tě penetruju. Uvidíme. Jsi úplně všude a... No, já jsem myslím, že tady se vpředu zase tak dobrá nebude. Beru se na té Zkusím nejdřív vedle děla, pak... No. Takže... No, zkusím prostě věž penetrovat. Tak jo. Takže jako další náboj tady máme APCR, neboli goldovou munici třeba u té 385, kde já ji vozím jako základní. A uvidíme, jak to bude vypadat. Skoro. Já ostřím líčka, my to budeme teda testovat. Já tě probiju? Lol. Jo. Tak řekni, jak bych cílet, jo? Tak. Tak, teď. Vypadá to podobně jako APčko, je to taková menší dubka. A mám očička. Vypusenku. Ne, ty vole, to pak vypadá jako oči. Tě vidím. OK, tak zkusíš ještě korbu, jak to vypadá. No tak, bum. Vidíte, že to vypadá opravdu hodně podobně. Tak, já doufám, že se vám video líbilo. A můžete zanechat odběr, můžete dát like. Nebudeme se určitě zlobit, že Michael. A ani trochu. A čaute.